den. Je úterý 17. září a už podle počasí nic nenasvědčuje, že by se jakékoliv další toky měly dále rozvodňovat. Já bych možná touto cestou poprosil všechny občany, kteří si před víkendem a na víkend zde vlastně vyzvedli povodňové pytle, aby nám je ideálně do konce tohoto týdne do pátku postupně začali vracet. Nechci nic přivolávat, ale samozřejmě, ať jsme připraveni, kdyby taková situace znovu někdy nastala. Dobře to dopadlo, už je nám hej, co? Všem je hej, no. Ale bylo to teda fousový. 40 cm, byl jsem pod vodou. To jsem si jel na poslední chvíli pro pytle. Já bych možná využil tohoto vstupu, abych znovu poděkoval všem, kteří zde vlastně strávili celý víkend, a to opravdu 24 hodin, byli k dispozici. Jo, jednalo se zejména teda o zaměstnance technických služeb, pracovníků veřejně prospěšných prací a určitě patří poděkování i sboru dobrovolných hasičů.